Jak ježíš! Pomalej zase! Ježíš! Podívej se, pojď tu routu! Nech si ty keci! Já na to nejsem děravej! Natočil jsem Láďovo gesto. Dobrý, Láďo, pojď! V případě, když ono ještě musí Dobře! Přesně! Již se stalo. Zrťas! To ne, Bertíku, to ne! Pojď blíž doprostřed, pojď doprostřed, Víčka! Máš to, točil si naši střelbu o poločase? To je dobře. Já jsem dal zrovna dřevo na mašová. To asi ne. Já nevím. Sundej ho z mrda. Ty se hezky podíval na moje nejlepší úplně, skvělý. Ale ono to bude natočený hůř než předtím, jo. Zada! Máš vysekl perika, Lex. Jak ty vypadáš, jak kdyby to bylo. Jako kdyby to měl hlavu. Ale jenom jako. Dobře, Lukáši! Ještě! Pojď, Pátky, pojď! Pojď ještě, Honzo! Pojď! Máme Berťa. Tak, dobře. Pozor tady! Ty král. Dobře, výborné. Pro sebe tempo! Pozor sám, a teď ještě sám! A už je náš, pojď kluci, pomoz mu! Tak, dobře, pojď za něj! Honzo, tady! Vole, tam nemůžeš jít! Jak to, že hraje takhle? Nečas, dívník! Kurva, kde to je? Jak to, že? Vole, takhle! Víro! Vrať se zpátky! Když tam hraje! Dobře, Láďo! Klidu! Sám pro sebe! Když se zase mají vodit. Dobře, hubí. Ale tak si kup teď kopačky, když máte, já nevím, Počkej, to jsem nepředělal vlastně. Kopačky jak Láďo. Ruky! Stolu podené. Dobře, Honzo. Dobře, ano. Jak bylo to video, tam hráč a on házal, takže udělal Nemáme 15 za tebou! Pavle, Savar! Nějaký krtánci stoupil před něj. Tanci! On dává si stoupil. A už se rozbíjí a on se takhle stoupne, vole. Pojď, Honzo, pojď! Pojď! Jde brány! To je dobře. On udělá kotu, vole. Dobře, ještě kousek! Tu, vole. Ty král, to byla mrda, jak se vidí.
Přemek. Pojď tady, Erik. Takhle na míči a pak to tam mrdne, že jo. To už se střídáš čtvrtý nebo třetí? Pozor, pozor. Dobře, Berťas, výborně. Jste viděli, že na primátor dostal Slavíčku, ale jsem slavní kupář. Dobře, Berťas. Na video se to první, ale fáze. Něco, že máme udělat do ochranný fáze. Ty se vrátit do první fáze. Pozor, sám je svůj prohlíd. Dobře, Dabry, výborně. Aut, ano, pojďte v klidu. Dobře, výborně, on si začínal. Ještě klape po dobře. Jestli já nezačil? Tak to udělám. Když jsme běhali minulý týden, tak jak tady hrála ta podnikovka, jak tam byl ten rozhodčí, jak vůbec nespěhal. To už došlo teď. Dabry, jo? Dabry, to ve třech zádu. Nikdo z kohranice Ne, to jestli mám. Ty, si rád nebo to rovně? Ale ještě. Pojď nejve, záda máš nejve. Výborně, dobře. Ty čurák, ty má Pojď, Poli, musíš ho víc. Ta sedmá, vole. Když mu dávám tělo, tak on se mi chytí, vole. Chtěl vidět, vole. A teď nový. Pojď se do souboje. Pepo Mata, kde jsi zase, podívej se. Počkej, koci je v útoku? Co? Koci je v útoku? Koci, no? To máš, když jsi talent. Ty těžký sledovat ten míč, co? Nevím. Vy máte dobrý tým. Kde? Pojďte, otočte. Teď tam Otočte stojí, se. žera. Tady je se hraje a ty jsi na druhé No, straně. když jsi zlomený, vole. Tady riskuje jak svině, ty vole. Pojď. Dobrý. Píčo. Nebo do Pepo. Ale jak je Poli, nebo dá. Ty nehraješ máca? Co? Kdy hrajete? A jdeš hrát, jo? Dáš gola s trestňákou, vole? No teda, ty vole, on byl demen, on si postavil zeď, vole, na prostředek, vole, a stoupnul si za ní, vole. Bylo fakt těžké. Ten trenér mu nic neřekl? On zval na něj čurá. Mu nepomohlo. Ty král. Už to hoďte pořádně ten aut. Sorry. A to čistý. Au. Sorry, já to vyčistím. Máca můžu, no? Tepou. Můžeš Máca. máca, on natáčí. Dík. Tu nám myslí, že se Pojď trefě? Pepo, pojď Pepo. Dobře Pepo, dobře teď pro Ty sebe. král. To bylo vedle. Ne. Ale nekrmě. Sama mohla. A se půjdu převlíc a půjdu si koupit pikadory. Já koupil toho křupelýho, víte jo. Já bych si spíš klobásku. Na hokej? Klobásku. Jo? Kam jdeš? Vůbec. Nepůjdou. Pozor. Pojďme. Zabej moje klobásku. Na kabánu, vole, 80 korun. Proč to jde? Co kurva? Tak dobré.